Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Samotné jednání je více než vítězství. Co může být více, než dosáhnout svého cíle či vítězství? Rozhodně je to chování k druhým lidem. Přečtěte si článek o úspěšném baseballovém trenérovi Kenu Machovi, který o vítězství a chování k druhým lidem ví své. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem.